jeden. Jsme zpět v drtivé porážce a Johne, pěkně se tu setmělo. Na začátku jsme měli 24 soutěžících posedlých touhou získat $50,000, ale 21 jmen už ze seznamu můžeme vyškrtnout, v boji o hlavní cenu zůstali jen 3. Je to tak, zvládli všechno, co jsme po nich chtěli, ale v boji o 50,000 to nestačí, je to pořád málo. Proto je teď na řadě zóna drtivé porážky. Ta začíná divokým a hruzostrašným letem z 8-patrové výšky protržené přehrady. Pak následuje kamikaze. Sklouznou dolů obrovským hlavolamem a zkusí to přežít. Další je strkanice. Mixér, roztočené zametače, z toho všeho se jim pěkně zatočí hlava. A nakonec poslední překážka, 3 drtivá C-čka. Ta symbolizují anglická slova pro odvahu, sebedůvěru a nasazení. Naši 3 odvážlivci budou procházet finále jeden po druhém. Jako první to bude cestovatel Andy Morrow. To je ono, natvrdo. Podívejme se, jak náročnou duchovní cestou prošel. Cestovatel Andy neměl problém najít v kvalifikačním kole sama sebe. Po tom, co předvedl, mu trvalo chvilku déle dosáhnout vnitřního míru. Na kocovině byl poslední, ale na psychodráze našel vnitřní klid. Za 50,000 může nakoupit spoustu jídla na cesty. Takže teď by se Andy měl modlit za co nejrychlejší čas v zóně drtivé porážky. Na tohle se těším už od rána. A zatímco se finále rozjíždí, hledač duchovna se snaží najít na protržené přehradě chvilku k meditaci. Už jede, Johne. Poslední pípnutí a je na cestě. Cestovatel Andy nabírá rychlost. Už letí. Podívejte se znovu. Andyho jeho rychlost posílá rovnou do nebe a pár vteřin na to srámu sem přistává ve vodě. To bylo úžasný. Je to požitkář a tohle byl jenom začátek. Ano, kamikaze možná tak vysoké není jako protržená přehrada, ale otáčí se a je velmi zákeřné. Jdu na to. Rychle zaujímá pozici. Není možné, aby ze zhora viděl výstupní plošinu, takže i když si to dokonale načasuje, pořád letí tak trochu naslepo. Na první pokus. To je skvělý začátek pro cestovatele Andyho. Má za sebou 2 překážky a jeho čas se teprve dostal k 1 minutě a 15 sekundám. Páni, to má grády. Opravdu si to pěkně užívá, Johne. Už je ve strkanici na mixéru. Ten se nepřetržitě otáčí a soutěžící z něj musí skočit na výstupní plošinu. Teď se zasek. A je tu první pád. Rameno zametače mu podrazilo nohy a propadl se prostředkem mixéru rovnou do vody. No tak teď už to zvládnu. Na rotaci mixéru je třeba si zvyknout. Doufám, že jeho druhý pokus bude úspěšnější. Blíží se k tomu problémovému místu. Rána od druhého zametače znovu dokonává dílo zkázy. Ano, z ramen zametače ho asi začíná bolet hlava, tím spíš, když ho mlátí zrovna tam. Zatím se nepoučil a jeho čas tím začíná trpět. Je pod hranicí 6 minut, ale musí se už dostat přes tuhle překážku. Čeká ho 3. pokus a měl by se víc soustředit na rovnováhu. Otevírá se před ním malé okénko příležitosti, vrhá se do něj a je na druhé straně. Konečně! Teď ho čekají jen 3 drtivá C-čka. Andy nemarní čas. Konkurence je náročná, chce, aby jeho čas obstál. Skáče z jednoho C-čka na druhé. Zdá se, že druhé C-čko s ním nechce mít nic společného. Všiml jsi, co se... Jo, jasně. Čas cestovatele Andyho se vyšplhal k 9 minutám a on sám šplhá na drtivá C-čka. Druhý pokus. Pořád má slušný čas, ale nezastaví se, dokud nestoupne oběma nohama na cílovou plošinu. To byl ale pád jako přes kopírák. Ano, přesně tak. Nemá se čeho chytit a padá zpátky do vody. Drtivá C-čka, 3. pokus. Když se vyhne dalšímu pádu, mohl by mít čas kolem 11 minut. I když by to byl slušný čas, nebude ještě znamenat vítězství. Velký skok přesně v místě, kde mu to dvakrát nevyšlo. Tentokrát nepředstavuje žádný problém. Jedno C-čko má za sebou, ještě jedno zbývá, ale vypadá unaveně. Je na dobré cestě. Po druhé je úspěšný, jako by svůj běh chtěl už konečně ukončit. Poslední skok a cílová plošina. Přistání se vydařilo a časomíra se zastavuje na 11 minutách 22 sekundách. Jsem tady! Cestovatel Andy nachází vnitřní mír, ale jak dlouho mu ten pocit vydrží? Jako první se pokusí překonat jeho čas pianista. Podívejme se, jak se mu doteď dařilo. Pianista Derek dnes v kvalifikaci hrál na správné klávesy a předvedl vynikající výkon. Není tedy divu, že soupeře překonal i na kocovině. Nakonec našel správnou polohu i na psychodráze a teď je připravený svést rozhodující bitvu o 50,000. Druhý účastník finále. Je čas vypustit na trať pianistu. Z cíle ho úzkostlivě sleduje cestovatel Andy, který zatím vytyčil letku časem 11 minut 22 sekund. Téměř 25 metrů nad dráhu se tyčí protržená přehrada. Před sjezdem dolů nás čeká odpočet. Pianista se nemůže dočkat. To je atmosféra. Jsou tu všechny příznaky skvělého začátku. Ano, na jeho nástupu není nic obyčejného. Pianista vyletěl z klouzačky a pokračoval úžasnou otočkou o 180 stupňů.
Nastupuje na kamikadze, pořád mu běží první minuta. Cestovatel Andy to zvládl na první pokus. Pianista doufá, že se mu vyrovná. Je tam, Johne. Stejně jako jinde ve finále, je i tady rozhodující na časování. Ano, i tohle se může stát. Pianista se narazil při sjezdu o stěnu, toho zpomalilo a skončilo to hraním vodní hudby. Podívejme se, jak si poradí při druhém pokusu. Cestovatel Andy doufá, že to nevíde. Tak schválně, už letí. Zase narazil do plošiny a je ve vodě. Ano, pianista nezměnil styl hry a tím si pod sebou řeže větev. Pořád se soustředíš jen na čas, Johne, nemůžeš se kochat stylem provedení? Do třetice všeho dobrého. Kamikaze se přetáčí do startovací pozice a už vyráží. To je nádhera, to bylo sebejisté přistání rovnýma nohama. Teď je nějaké 4 minuty za časem, který vytyčil zatím vedoucí cestovatel. Musí nahnat ztrátu vzniklou padáním na předchozích dvou překážkách. Naskakuje na mixér a sedá si tam. Tady je i stát nebezpečné. Ano, a teď pianista potřebuje velký finish. Rameno zametače už ho má dost. Pianista ztrácí jistotu a klesá o oktávu níž. Po druhé by měl nasadit lepší strategii. Nesmíme ale zapomínat, jak se na strkanici špatně orientuje. Všechno se tu točí proti sobě. To se výrazně podepisuje na pianistově rovnováze. Stačí chybný klůček. V jedné chvíli se točíte dopředu a v další dozadu. Pořád se drží, teď zametač. Podívejme se znovu. Zametač se ho sotva dotknul, ale i to ťuknutí ho poslalo zpátky do vody. Zbývá mu minuta. Tohle bude jeho šance číslo 3. Má za sebou dost pádů a ty ho stály cenné sekundy. V téhle chvíli už není čas na omyl. Jezdí dokola. Teď použil rameno zametače jako opěrku. Ano, konečně je na drtivých céčkách. Nemá čas popadnout dech. Zbývá mu necelá minuta. Má jen čas dostat se na plošinu. Pořád má šanci. Jediný pád a pianista dohraje. Je na prvním céčku. Rychle vstává a jde na druhé. Skáče. A pianista se loučí. V téhle chvíli už nemá smysl, aby se vracel, protože čas 11 minut 22 sekund stejně nepřekoná. V čele tedy zůstává cestovatel Andy, ale za chvíli uvidíme příbuzného Chucka Norrise, který si rozhodně nebude chtít nechat 50-tisícovou výhru ujít. Drtivá porážka právě vrcholí a vyvrcholení slibuje dramatický závěr už tak rušného dne. Cestovatel Andy našel duchovní klid v prozatímním vedení s časem 11 minut 22 sekund. Ten byl pro pianistu Dereka nepřekonatelný. Ale boj ještě zdaleka neskončil. Na trať se totiž vydává třetí finalista, příbuzný Chucka Norrise, Cameron, aby dal na překážkách naprosto volný průchod všemu, co umí. Tohle je paráda, jedeme! Nemůžu se dočkat. Jak se sem dostal? Tyjo, to je vysoko. Příbuzný Chucka Norrise Cameron Northchap několika kopy zlikvidoval kvalifikační kolo a skončil na čele pořadí. Na kocovině schytal pár úderů, ale jako první překonal psychodráhu. Teď jde o 50 tisíc. Falešný Chuck Norrise stojí před nejtěžším nepřítelem, zónou drtivé porážky. Zóna drtivé porážky dnes startuje naposledy. Chuck Norrise je připravený, zatímco cestovatel Andy si mumlá odčenáš. Cameron doufá, že ho pravý Chuck Norrise v téhle chvíli se zhora sleduje. Johne, Chuck Norrise ještě žije. Jo, ale je hrozně vysoký. Je slyšet, jak protežená přehrada budácí nadšením, zatímco falešný Chuck Norrise letí kupředu do temných vod finále. Podívejme se na to znovu. Cameron skutečně předvádí rovnováhu v Norrisově stylu a oči má přitom pevně upřené do místa přistání. Na tohohle chlapíka si nikdo nepřijde, Johne. Je připravený k akci na kamikadze. Připomínám, že má překonat 11 minut 22 sekund. Tenhle sjezd naslepo je náročný. Už jede menší náraz, ale bez nejmenších problémů je tam. Dokázal to. Tím se vyrovnal výkonu cestovatele. Všechno je otevřené. Ano, ale strkanice to může všechno změnit, Johne. Tahle překážka vyžaduje soustředění a rovnováhu mistra bojových umění. Teď spadl hodně brzo. Přeskočil rameno, ale podařilo se mu i sklouznout z překážky. Chuck Norrise nepadá, jen dramatizuje situaci. Pokus číslo 2 začíná právě teď. Lehce zakolísal. Ale podařilo se mu udržet, vrací se zpátky, aby překonal rameno zametače. Ale zametač ho zase srazil. Ano, Chuck Norrise konečně narazil na rovnocenného protivníka. Těch 8 stupínků je v téhle chvíli jako 800. Chucku, budeš mi muset pomoct. Neuškodí obrátit se na vyšší moc a je nějaká vyšší moc než Chuck Norrise? Ani náhodou. Naskakuje na mixér. Vypadá přitom sebejistě. Je klidný, nedělá žádné zbrklé pohyby. Sestupuje z mixéru a dokázal to. Nemarní ani chviličku a vydává se hned na první céčko. Cestovatel Andy vypadá, jako by právě ztratil 50 tisíc.
Kameron se odráží. Ne, zase se koupe. Pokud se při přeskoku jen o vteřinku opozdí, zaplatí za to. Drápe se nahoru na druhý pokus. Rozhodně se nezdržuje přemýšlením. Je to přece muž akce, Johne. Tak tohle už nic není. No, milý Čaku, jsou to 3 písmenka. Už skáče? Teď se mu ten složitý skok povedl. To je za Čaka. Jestli se mu to podaří, jestli zvládne všechna 3Cčka, udělá Čakovi radost. 50 tisíc. Čakova tvář by měla být i na těch bankovkách. Oh! Wow! Pane, jo, všech nunčaků máme tu vítěze. Kamerone, právě si vyhrál. Jo, paráda. Máš 50 tisíc dolarů. Je super. Díky. Vítězem drtivé porážky se tedy stává Cameron Northchap a je moc rád, že jste byli u toho. Ano, čím jiným už by měl dokazovat, že je to příbuzný Chucka Norrise, to mi řekněte. Možná bych věděl, testy DNA. Pro dnešek balíme a těšíme se na viděnou příště, až dorazí 24 nových soutěžících. Rozdají si to na nevyzpytatelné překážkové dráze. Do té doby se loučí John Anderson. Za kolegyni Vanessu i za sebe se loučím, přeju vám hezký zbytek dne a obří koule. České znění připravili Filip Švarc, Petr Gelnar, Ivana Korolová, Tomáš Borůvka, Jitka Moučková, Libor Terš, Tomáš Juříčka, Jana Páleníčková, Petr Neskusil, Petr Miklica, Anna Haladová, Josef Pašek, Jiří Bartoš, Magda Lancmanová. České znění v roce 2013 ve společnosti Barandov Studio Dubbing vyrobila Barandov televizní studio akciová společnost.